Ahoj, já jsem Martin Písařík a jsem zrovna v dílně Rosti Čapka. V ruce držím krk od budoucího mistrovského nástroje, který Rostě pro 50. ročník Bluegrassového festivalu Banjo Jamboree vyrábí. A jeden z vás bude ten šťastný, který ten budoucí nástroj vydraží. A tím podpoří nejstarší Bluegrassový festival v Evropě. Martine, prosím tě, já to tady hledám celou dobu, já to teď dávám dohromady. No máš nejvyšší čas, no, já jsem tě zdržoval, tak se omlouvám. Ne, to bylo to pro dobrou věc. Tak se mějte hezky.